Hezké dopoledne, 7 minut po 9. hodině, hostem radiožurnálu je z ředitelka SOS Dětských vesniček Jindra Šalátová. Vítejte ve studiu, dobrý den. Dobrý den. SOS Vesničky letos v červnu oslavili 50 let od svého založení, od své existence v České republice. Setkala jste se vy osobně s nějakým dospělým člověkem, který klidně mohl být i starší než vy a řekl vám, já jsem SOS Dětskými vesničkami v Česku prošel? Setkala. A Jaké to bylo? s jedním. Jaké to bylo? taková setkání bývají velmi dojemná. Ten člověk vylíčí, jak se o něj maminka starala, kam se posunul v životě. A většina z těch lidí říká, že nebýt maminek, nebýt těch pěstounek ve Svezických vesničkách, tak by dnes nebyly tam, kde jsou a tím, kým jsou. A kolik jim teď tak je, těm, co prošli těmi prvními SOS vesničkami, už tak 60 let? Můžou být i starší 50 let, protože přicházeli ve věku od, od narození do zhruba 11 let do těch prvních vesniček. A nebyly by tím, kým jsou, to znamená, že kdyby prošli třeba nějakou ústavní péčí, která v té době v České republice nebo v Československu také byla, tak by měli horší stát? Podle průzkumu, které byly prováděny na populaci dětí, které prošly ústavní péčí a s dětskými vesničkami, tyhle ty průzkumy dělal v 90. letech pan profesor Matějček, tak z toho vyplývá, že úspěšnost dětí, které prošly s dětskými vesničkami, je větší, co se týče dokončení základního vzdělání, co se týče dokončení středoškolského vzdělání. Vysokoškoláci jsou jakoby, málo početně zastoupeni, ale dokončení vzdělání a schopnost najít si práci. Před 50 lety to bylo spojené s válkou nebo s tehdejší poválečnou situací? Ten úplně původní vznik z Dětských vesniček byl po druhé světové válce a to už je 70 let. V rakouském Imstu dětský lékař Hermann Gmeiner v podstatě zjistil, že jsou si ročince plné dětí a že válečné vdovy nemají naplnění svého života, tak z nich vytvořil nové rodiny. A ten koncept se k nám dostal o 20 let později prostřednictvím uh, dětských lékařů a psychologů pana profesora Dunovského a Matějčka, kteří právě se uh, zabývali psychickou deprivací dětí v ústavní péči. Zjistili, že děti, které vyrůstají bez svého jednoho primárního pečovatele, se nevyvíjejí tak, jako se vyvíjejí děti v milujících rodinách a seznámili se s panem Hermanem Gmeinerem a tím se dostal koncept i do tehdejšího Československa. Takže před 50 lety vznikla v Československu první dětská vesnička. Pro toho, kdo nikdo SOS dětskou vesničku neviděl, má si skutečně představit menší maketu vesnice s pár domečky? Je to naivní? Není to naivní, takhle to opravdu vypadá. Je to soubor domů, ty domy jsou normální rodinné domy, které vypadají běžně jako každý jiný rodinný dům, akorát jsou trochu větší, protože ten prvodní, prvotní koncept počítal s tím, že v domečku bude bydlet 8 až 10 dětí a jedna maminka pěstunka. Teď to samozřejmě už není pravda. Ty vícečetné sourozenecké skupiny nejsou takto početné. Maximálně u nás máme pěti členů sourozeneckou skupinu. A v podstatě u nás může bydlet dnes kdokoliv, kdo je pěstounem a kdo chce dostávat takovou jaksi větší podporu, kterou má blíž, protože v rámci té vesničky je ten odborný personál, který pomáhá jak pěstounům, tak dětem, tak i původní rodině toho dítěte nějak spolupracovat a vytvořit co nejlepší dětství dítěti. Takže si představuji, že tam bydlí pěstounské rodiny, pak je tam nějaký psycholog v té, v té vesničce, kdo tam ještě bydlí z těch, jak říkáte, toho podpůrného personálu. Pak jsou tam běžné kanceláře, tam administrativní budova, ve které bydlí region... Ne, bydlí, on tam, oni tam nebydlí, oni tam uh, pracují, jsou to um, klasické kancelářské prostory, uh, lidí, kteří uh, dávají podporu těm lidem, takže sociální pracovnice, regionální ředitel, uh, potom tam máme umístěné další služby, protože vesničky už dnes neposkytují jenom podporu pěstonským rodinám, ale snažíme se zaměřovat na preventivní služby, snažíme se působit uh, tam uh, kde se dá ještě udělat toho nejvíce, aby dítě mohlo zůstat doma. Takže chodíme do původních rodin, do rodin, které jsou ohroženy odebráním dítěte. Takže i tito lidé mají kancelář v rámci některé z budov ve vesničce a snažíme se ty domy ve vesničce využívat nejenom ku prospěchu pěstonských rodin, ale právě i ku prospěchu jiným službám a jiným cílovým skupinám. Před těmi 50 lety, jak se vybírali ty první? Pěstounky, ty první maminky v těch dětských vesničkách a jak moc se to liší od toho, co se děje teď? Liší se to pravděpodobně zejména v intenzitě té přípravy, protože tehdy zmiňovaní profesoři Matějčeka Dunovský vybírali maminky velmi systematicky a ta jejich příprava obsahovala i praktické zkušenosti. Oni museli navštívit kojenecký ústav, dětský domov, museli se učit šít, vařit, bylo to takové opravdu velmi komplexní. V dnešní době, pokud se člověk chce stát pěstounem, tak musí také projít psychologickým vyšetřením, jako tehdejší maminky museli, ale ta příprava už obsahuje několik desítek hodin pouze. Není tam ta praktická zkušenost. Jaké děti končí v SOS vesničkách a proč ne někde jinde? V SOS vesničkách končí úplně stejné děti jako v jakékoliv pěstounské péči, protože SOS dětské vesničky dnes už nejsou žádným způsobem vyčleněné z toho systému e, sociálně právní ochrany dětí. V podstatě podporujeme Běžné pěstouny, pěstouny, kteří se rozhodli uh, nás si vybrat jako poskytovatele služeb, pěstoun si může zvolit dneska, s kým bude chtít spolupracovat a od koho ty služby bude chtít. Takže uh, my si děti nevybíráme, děti k nám takzvaně nechodí, děti chodí k pěstounům a pěstouni potom chodí k nám. Ale ty jejich příběhy znáte, ne? Obecně řečeno, dostává se ke mně spoustu různých příběhů, nejenom u dětí z Pistonské péče, ale třeba i u dětí v těch jiných službách, které nabízíme e, příběh dětí, které jsou v původních rodinách, nebo příběh dětí, které byly odebrané a končí v zařízení pro děti vyžadující okamžitou pomoc. E, mnohdy ty příběhy končí dobře, samozřejmě, že ne vždycky se to povede. E, nejsmutnější jsou příběhy, když e, to dítě zažilo opravdu bolestné zkušenosti doma a nepodaří se mu sehnat náhradní rodina a dítě končí v ústavní péči, tak to je potom takové, že, že je nám to velmi líto, ale rozhodně potom je těm dětem líp v ústavní péči než v té původní rodině. Kdo o tom rozhoduje, jestli děti skončí v ústavní péči anebo upěstou na sociální pracovníci? Rozhoduje potažmo stát, rozhoduje o tom e, sociální pracovnice, soud a rozhoduje o tom, jestli se najde ta e, rodina. Pokud se nenajde rodina, tak samozřejmě se potom dítě umistuje do ústavního zařízení. Vy kromě SOS dětských vesniček provozujete ještě dvě služby nebo dva programy. SOS Kompas a SOS Sluníčko. SOS Sluníčko jsou krizová centra. Jak fungují? Sluníčko je právě to zařízení pro děti vyžadující okamžitou pomoc. A do těchto zařízení jsou děti umistovány v tu akutní potřebu, kterou mají. To znamená, rodič se nemůže o dítě postarat z nějakého závažného důvodu, protože můžete být konkrétní třeba z toho, co znáte z praxe. Ty důvody jsou různé. Může to být proto, že je rodič ve vazbě, a není nikdo v rámci širší rodiny, kdo by se o dítě postaral, nebo je to z toho důvodu, že rodič nemá zázemí, přišel o práci, přišel o střechu. Nad hlavou, skončil s dětmi na ulici, tak než překlené to nejhorší období a najde si nové ubytování, tak děti můžou být u nás. To jsou takové ty v uvozovkách hezké příběhy, kdy my víme, že ta situace se vyřeší a dítě půjde domů. Potom máme takové ty horší důvody jsou pro přijetí dítěte, že dítě je odebráno z té rodiny. A dítě bývá odebráno ze závažných důvodů, kdy tam není pro dítě bezpečno, to prostředí není zdravé, to dítě je zneužívané sexuálně, zanedbávané takovým způsobem, že třeba jsme měli případ, že dítě bylo zavírané do ohrádky a bylo krmeno pouze rohlíky. Byl to tříletý chlapeček, který prostě neuměl chodit, měl zkrácené šlachy na nohách. Tak i takové důvody k nám přichází. Co se stalo s chlapečkem, co měl zkrácené šlachy na nohách? Šel do pěstounské rodiny. Bylo to takové pro nás velmi příjemné. Jak dlouho se, se rozběhal, jestli se to povedlo? Poverlo se. Se. Poverlo jo, se. Povedlo se. se. Chlapeček funguje normálně, protože ta, ta péče je adekvátní. On už se rozběhal u nás, když byl. <hý> <hý> když o tom takhle mluvíte, tak já si samozřejmě nemohu nevzpomenout na kuřímskou kauzu z roku 2007. Viděla jste nebo zažila jste za svoji praxi? v práci v dětských SOS Vesničkách i za svoji psychologickou praxi něco horšího, než to, co bylo publikováno. Nepotřebuji vidět nic konkrétního. Zažila. Takže Bohužel. jsou ještě horší, hmm. ještě horší hmm. způsoby, jak se lidé vztahují ke svým dětem. Někde je to opravdu uh, hrozné uh, slyšet a vidět, co jsme schopni jako lidé udělat svým vlastním dětem. Mohou se matky, které mají špatné vzorce chování, nějakým způsobem, které mají třeba od svých rodičů, nebo kvůli drogám, nebo kvůli alkoholu a tak dále, nějakým způsobem naučit starat zodpovědně o své děti? Jde to? Věřím tomu, že ano. Ne ve všech případech, ale věřím tomu, že to jde. Co to vyžaduje? Uh, vyžaduje to obrovskou motivaci té maminky a vyžaduje to podporu od okolí, od. Uh, rodiny, příbuzných, kamarádů, od zapojení komunity, po podporu státu a neziskových organizací. Prostě je to taková jako komplexní podpora celého systému. Prostě, aby ti nejbližší neodepsali, když to přestočním. A děje se to? Že odepíšou maminku? Hmm. Stává se to velmi často, protože je to o tom, že máme nějaké zkušenosti, my všichni, s tím, jak člověk naloží s důvěrou v něho vloženou a nevždy se ta důvěra vložená obrací v dobré, takže lidi odsuzují. Vy jste už pracovala v SOS dětských vesniček, vesničkách předtím, než jste byla ředitelkou. Předtím mě zaujalo, že jste pracovala jako psycholožka u armády. to <laughs> je takový zvláštní profesní skok. Směřovala jste k tomu, co jste opravdu chtěla dělat, nebo jste si to ujasňovala teprve během té praxe? tak i při té své práci v farmádě jsem pracovala s rodinami, takže ten skok nebyl až tak velký. Vždycky jsem měla v popředí mého zájmu děti, takže to úplně nebylo. Bylo, byla to velmi zajímavá zkušenost, musím říct, ta armáda České republiky. Ale když jste se posunula k těm SOS vesničkám, tak jste měla pocit, že jste na své. To každopádně. Mě by zajímalo, jak člověk zvládne, i když je samozřejmě odborník, psycholog, psychoterapeut, vystudovaný, jak člověk zvládne ten nával těch špatných věcí, ve smyslu prostě rodiče, kteří zanedbávají své děti, sexuálně je zneužívají, týrají je a tak dále. Jaká je psychohygiena tady v tomhle? Je potřeba to mít hodně vybalancované, opravdu se soustředit i na volný čas, aktivně využívat volný čas. Já mám psy, takže se odreagovávám se psy, se kterými běhám po lese. <laughs> to je můj způsob, ale každý si musí najít ten svůj. Někdo pleté, někdo čte, někdo plave, někdo jezdí na kole. vím od spousty kolegů, že mají takový jakoby jiný ventil a je to, je to opravdu nutné. Sama jste maminka, přemýšlela jste někdy o tom, že byste adoptovali třeba nějaké dítě nebo nějakým způsobem se zapojila do toho, co je vaším denním chlebem? O adopci jako takové jsem nikdy neuvažovala. Cyklicky uvažujeme s manželem o pěstounské péči, ale vždycky to přijde v takové období životní, že prostě víme, že bychom dítěti tomu přijatému nemohli dát to, co by si opravdu zasloužilo. A teď aktuálně vím, že skloubit s mojí profesí pěstonství opravdu nejde. To bych, se musela, to bych musela tu práci opustit a teď to mám tak jako vybalancováno, že můj prací mohu pomoci více dětem, než kdybych měla jedno, jedno. pěstounské péči. Řekněte mi něco o těch pěstounských maminkách. Já často slýchám názor, že pěstounství je skvělý biznis a moc se mi nelíbí. To bych doporučila všem, kdo toto říkají, si to jdou zkusit, protože e, nemám osobní zkušenost s pěstounstvím, e, dítě jsem v pěstounské péči nikdy neměla, ale když slyším a vidím, co všechno zažívají pěstouně denodenně, tak před nimi hluboce smekám. Uh, protože to, uh, myslím si, že si málo kdo dovede představit, jaká úskalí skýtá uh, pěstonská péče, s, tím, s čím se musí pěstouně potkávat. Uh, to dítě má za sebou uh, dětství, které bylo plné průšvihů, za které to dítě nemůže uh, zanedbávání ze strany rodičů. Už jenom to, že to dítě nevyrůstá se svojí vlastní rodinou, je obrovský uh, zásah do psychiky dítěte a s tím vším oni se musí popasovat. Mnohdy uh, biologičtí rodiče, Dítěte vstupují do toho systému, je potřeba podporovat ten vztah, pokud je to možné s biologickými rodiči. A tohle to oni pěstouní, všechno musí zastát, s tím vším, musí počítat a je to opravdu role nelehká. Hm. Může si pěstoun své dítě vybrat? Nebo mu je prostě přiděleno. On si nemůže úplně přesně vybrat. V praxi to vypadá tak, že se vybírá pěstonská rodina pro dítě. Samozřejmě, že pěston může nastavit určitá uh, kritéria, uh, že třeba nechce dítě uh, v teenagerovském věku, protože s tím neumí pracovat a je to o diskuzi a je to o nějakém uh, společném rozhodnutí s krajským úřadem, který do toho procesu vstupuje a mělo by dojít ke komplexnímu vyhodnocení celé té pěstonské rodiny a ně i nějaká doporučení. Vybrat konkrétní dítě si nemůže. Když je dítěti 18, tak je rázem plnoleté. Jak fungují pěstounské rodiny po 18 letech věku? Je to různé. Uh, ve většině případů uh, to končí tak, že pokud dítě stále studuje, tak u té své pěstonské rodiny zůstává. Pokud mají spolu dobré vztahy, tak tam s tím není žádný, žádný problém. Někdy se stane, že dítě jakmile zletí, tak se vydá najít svoji původní rodinu a zůstává s ní. A někdy prostě se nepodaří úplně dotáhnout dobře vazba mezi pěstouny a dětmi a děti odchází a už se dál třeba nikdy nevidí. Petra Kocourková píše, je pořád pro mě nepochopitelné omezení pěstounek pro SOS ve smyslu, že to mohou být pouze osamělé ženy. Proč nemůže v SOS vesničce fungovat pěstounský manželský nebo partnerský pár? Podle mého názoru by to bylo pro děti lepší. Může, je, může. Takže může. normálně je tam tatínek i maminka pěstouně. Teď je to tak, že pěstoun, který už pěstounem je, má přijaté děti do pěstounské péče, tak potom se může rozhodnout, že půjde do SOS dětské vesničky. To je právě ten rozdíl, který byl na začátku, kdy se vybíraly maminky přímo pro vesničku. Dneska se nevybírají pěstouni pro nás, vybírají se pěstouni pro děti, které to potřebují a nejde to přes SOS dětské vesničky vůbec tenhle ten proces výběru pěstounů. Takže nám je jedno, jestli je pěstoun muž, žena, jestli je to pár, sezdaný, nesezdaný, to tam vůbec nehraje roli. My prostě, pokud se Pěstouno rozhodne, že chce využívat naše služby, tak my ho rádi podpoříme. Marta se ptá, jak veliký průlom to byl před těmi 50 lety do tehdejší péče o opuštěné děti, založení SOS dětských vesniček. Ten průlom byl zásadní, protože tehdy Pěstounská péče podporovaná v tehdejším Československu nebyla a tenhle model zavedl uh, sloučení vícečetných sourozeneckých skupin, protože dříve děti byly rozmistovány do různých ústavních zařízeních podle věku. Takže byly kojenecké ústavy od narození do třech let, potom byly dětské domovy od třech let do šesti let, od šesti do devíti let a tak dále. A pokud byla vícečetná sourozenecká skupina a bylo v té skupině malé miminko, pětileté dítě, osmileté a patnáctileté, tak ty děti byly rozděleny. A každé dítě skončilo někde úplně jinde. A když si představíme, že ty děti přišly o své rodiče, ty děti nebyly sirotci ve smyslu, že neměli rodiče, oni jako je to dnes, je to stejné, ty děti byly a jsou sociálními sirotky. To znamená, že rodiče mají, ale ty rodiče se o ně nestarají, protože nemohou nebo nechtějí. Takže děti přišly o své rodiče a pak přišly i o sourozenecké vazby, přišly o ty, kteří jim byli nejblíž, tak to muselo mít obrovský zásah do dětské psychiky. A tímhle modelem se podařilo ty sourozenecké skupiny dát zpátky dohromady. Máte v SOS vesničkách pěstouny, kteří mají třeba více dětí z jedné rodiny? Máme, Máte. pořád máme, bývá to zhruba okolo třech dětí sourozenci. Jsou, jsou, spolu. Jsou spolu. Pojďte mi říct něco ještě o programu Kompas, který vlastně je také v gestci SOS dětských vesniček, ale není to vesnička jako taková. Je to preventivní služba, to znamená, že se snažíme předcházet problému. Snažíme se přijít do rodiny, která je nějakým způsobem riziková a uh, Oni, ti rodiče, nejsou schopni se o děti postarat dostatečně dobře, protože to neumí. Uh, Samozřejmě, musí tam být ta podmínka, že chtějí se postarat lépe. A nechodíme ne do té rodiny v okamžiku, kdy už je v podstatě to prostředí tam natolik narušené, že pro to dítě je lepší, když z té rodiny odejde. Snažíme se docházet do té rodiny v okamžiku, kdy se tam začíná objevovat nějaký problém a rodině pomoci, aby ten problém mohli zvládnout. To ovšem ta rodina musí sama tušit a přijít vlastně spíš za vámi, ne? Sami se tam těžko dostáváte. Buď chodí sami za námi, anebo je k nám odkazují sociální pracovnice s oddělení sociálně právní ochrany dětí. A nebo k nám někdy chodí na doporučení svých známých, kteří už naše služby využili. A dá se v téhle fázi ještě hodně zachránit? A co všechno? Dá se zachránit hodně. Bohužel mnohdy přicházíme právě v okamžiku, kdy už je to na hraně a kdy už víme, že my můžeme pomoci jenom tomu, aby to dítě odešlo z rodiny nějakým bezpečným způsobem. A je to proto, že těch preventivních služeb není tolik a není dostatečně dobře zmapovaná situace, aby právě se do rodin přicházelo včas ne za 5 minut dvanáct, ale za 10 minut dvanáct. Když budu schánět SOS Kompas, anebo konec konců je SOS Sluníčko, jak velkou šanci mám po republice, jak jste pokryti? Sluníčka máme dvě v Karlových Varech, kapacita je 8 dětí na jedno sluníčko a jedno sluníčko máme v Praze a kompasy máme v Karlovarském kraji, v Praze, v Olomouckém kraji a v kraji jeho moravském. Bavili jsme se i o preventivní službě SOS Kompas a o SOS Sluníčko. To je to místo, kam se dostanou děti, když jsou odebrány z, z rodiny. Mě by zajímalo, jak to tam vypadá, jestli ty děti, co tam vlastně prožívají, jestli je to pro ně spíš úleva, nebo jestli je to stres, nejistota. Dokážete to nějak popsat? Samozřejmě, že záleží na tom, z jakého důvodu k nám děti přišly. Když je dítě odebrané z prostředí, kde mu je výrazně ubližováno, tak je to pro ně obrovská úleva. Ale samozřejmě následuje i ten stres, ta nejistota, protože my nikdy nevíme, na jak dlouho nám tam to dítě přijde. Ze zákona to zařízení je na okamžitou pomoc, to znamená, než se vyřeší situace doma, anebo než se najde místo pro dítě, kde by mohlo svoje dětství trávit. Až do dospělosti, takže my jsme jakoby krizové zařízení na tu, na tu nezbytně nutnou dobu. A nikdo z nás neví v okamžiku, kdy to dítě přichází, jestli přichází na den. Týden, měsíc, nebo půl roku. My se samozřejmě... A může to být i půl roku. Může to být až půl roku. My se samozřejmě snažíme, aby ta e, doba, kterou u nás dítě stráví, byla co nejkratší a snažíme se dítě informovat v průběhu jeho pobytu u nás, co se bude dít. E, samozřejmě, pokud to víme, protože někdy ani my nevíme, prostě ty informace třeba se nějakou dobu sbírají, zjišťuje se, jestli v rámci širší rodiny není někdo, kdo by se mohl o dítě postarat. Takže je to takové velmi nejisté. Snažíme se s dětmi působit terapeuticky, aby mohli zpracovat ten zážitek toho odebrání, toho, že přišli o své přirozené prostředí. Ty děti přijdou uh, někdy i o kamarády, protože se musí uh, přestěhovat k nám a není to prostě pro ně možné, pokud je to dítě malé, aby kamarády navštěvovalo. Snažíme se, aby neměnilo školu, někdy to taky není možné. Uh, musíme změnit i uh, tuhletu instituci. Takže to dítě v podstatě najednou je v obrovské nejisté jistotě, co bude dál. Hmm. Na závěr našeho rozhovoru, řekněte mi něco o pěstounech, o, o těch pěstounských maminkách. Vyberte jednu, zkuste ji charakterizovat. Řekněte, co má celý den na starosti. Pěstounská maminka, nebo tatínek, má na starosti úplně stejné věci, jako každý jiný rodič. To znamená, že pokud je dítě školou povinné, tak ho ráno chystá do školy, dělá mu svačinu, píše s ním odpoledne úkoly, ale k tomu má ještě spoustu dalších povinností. Pokud má přijatých dětí víc, tak většinou jsou to děti, které mají nějaké zdravotní obtíže, takže s nimi obíhá různé specialisty. Není jednoduché sehnat specialistu, není jednoduché sehnat kvalitního psychologa, psychiatra, terapeuta, takže v tomhle my se snažíme podpořit pěstouny, kteří s námi spolupracují, aby jsme tohleto břemeno schánění odborníků z nich sebrali, ale uh, oni jsou ti, kteří to potom musí zabezpečit, kteří tam s tím dítětem musí dojít a kteří musí potom dítěti v noci utírat slzy a chodit k němu, když se probudí s děsem a, a s pláčem. Takže v podstatě, když mají takových dětí pět, nebo <kly> zhruba tak, tak se nezastaví? To se určitě nezastaví. <laughs> Sám, čas sám pro mě, půl hodinka pro mě v podstatě téměř neexistuje. Tak. tak sláva vašim pěstounům, děkuji za vaši práci, děkuji i vašim kolegům, a ať se vám a SOS dětským vesničkám do budoucna daří. Děkujeme moc. Lucie Výborná od mikrofonu přeje hezký den, ať se dnes daří i vám.